Lidi, vítá vás Hermelín u dalšího videa. Tentokrát to je trošku netradiční, já vím. Je to tady tady v Brookhavenu, takže jestli si to chcete zahrát, tak můžete. Chci vám popřát všechno nejlepší k novému roku 2024. A dneska o co půjde? Musíme se vkrást do baráku a musíme tam vydržet 24 hodin. Jdem na to. Já se k nějakému dostanu a pak se vám ozvu. Tak našel jsem barák, tady tenhle, ten, my nějak se do něj vkrademe, chceme tam vydržet. Dobrý. Nesmí ho mě vidět. Je. Tak, jedem. Co doma? Oh my god. Jdem sem. Proč to nejde? Tak. Teď si představte, kdybyste přišli domů. A tady by vám takhle ležel člověk. Skvělý. Jdem tam, tady budu ležet. Ani prd. Jdem někam. Jinam. Tak. Kamo? Jsem smutný. Proč se nikdo není? Kam taková to nenuda? Sám ozvu, já tady něco pak udělám. A ozvu se vám. Dejte tady pár lajků a jestli dáme fakt těch 200 odběratelů, jak bych mi mohl natočit další video. Já nevím. Hele. Hej, počkej, není to tady. Ne! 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 Já si musím najít nový barák, tak já se vám pak ozvu, čau. Tak lidi, našel jsem si barák. Teď ten youtuberský. A jak se vám vkradu, nevím. Jdem dovnitř. Kudy, kam? Za jakýho? Jdem na střechu, ne? Dobrý, jsme tady. Ne! Tak. A tohle vám nikdo neukáže. Kamo? Tam jsou. Já musím ale dovnitř, teďka. Jsem v baráku. Tak jdem dovnitř nějak. Tak. Jestli tak znám, to už se mi jednou stalo. Tak když uděláte tady to. Tak. Jo. Dobrý. Tak se dovnitř dostanem. Je má odevřeno? Má zamčeno. Dělej. Jo. Nevnitř. Tak teď jsem v baráku. Kamo? Děkuju za 100 odběratelů, jo. Nějaký. Za 100 000 odběratelů, jo, tady vidíte. Mám ocenění, jsem známý. Ne, nejsem vůbec známý. Já sám ozvu za chvíli, až se nikdo bude. Takže lidi, jdeme na průzkum, protože tady nikdo není. Prostě. Se mě to nelíbí. Jdu na průzkum, pojďte. Jdeme. Jdem na průzkum! Nikdo. Ne. Hele, kdo jede? Dobrý.
Jsem tady sám. Sám doma. Jsem sám doma. Jsem furt v aréně, jo? Jsem furt. Je, dobře. Tak můžu být tady. Já doufám, že tady mě to dovolíte, že tady můžu být. Prosím. Tady... můžu být. Dobře. Dáme tak 24 hodin. Tak já se vám pak ozvu, až se zase něco začne dít. Tak mě napadlo, že tady uděláme trošičku... vandalismus a vezmeme tady krabice. Jo. A jdem na to. Tak jedna, tady druhá, tady třetí. A kouš se dveře. Aby to ladilo. Dveře. Dáme se v dveře. Tak. A ještě tady strom. No víte co? Vypneme tady to a dáme ten strom. Dobře. Kamo, kdy někdo přijede už? Já jdu pro průzkum zas. Slyším zvuk chození. Někdo tady je. Je to jenom můj barák. Teďka. Hele. No, proč? To je tak jednoduchý, tady to přežít. Jdu na barák. Dobře, chvílinku to podrž. Jdu tady číhat. Tohle číhám. Nikdo jede. Alo? Tak. Tady něco napíšu, teď vy to asi nevidíte. Napíšu. Jsem majitel. Nejsem majitel. Dobře! Zvětej jsem! To je střelený. Zatím se tady nic neděje. Víte co? Jestli chcete, abych tu noc přečkal v jiném baráku, tak já ji klidně přečkám. Protože tady nikdo není. Tak asi jo, co? A musí to být tady ten vedle, já se tam vkradu, jo? Tak jsem v cizím pozemku, zas. Trvalo to pár sekund, jo. Jsem tady použil. Jsem byl furt na tom pozemku, jen jsem takhle prostě přecvak. Prosím. Mají tam určeno. Kde je vevnitř? Toto je! Seřítí barák! Dobrý, už ne. Holy shit. NE! Co majitele? Já nechci. Nechci zase bán. Rovany. Tak. Jsou tady majitele, jsou tady bany, majitele, jsou tady majitele. AHHHHH
jo. Skvělý. Všude mám bán. Až se dozví, co dělám. Co? Kamo? Tady jasně nikdo není, ale jsem na pozemku. A určitě budu nějak strávit noc. Takže jo. Co je? Oh yes, oh yes. To je pro mě, já se vám ozvu. Nem neozvu. To je to bez druhá skránka. Já jsem potřebu tam dostat nepozorovaně. Jo? Is. Tom to je skvělý. No, bum taranta. Tak, tady si sednu. Sit! Počkej. Mě nemůžou zakázat celý ostrov. Tohle, ne. Kamo. Teď vidíte, že nejsem profík. Mlín, mlín, mlín. Víte co, já sám ozvu, až budu v mlínu. Čau. Tak lidi, tohle je asi poslední to. Jsem nějak u mlýnu a chci se dostat do mlýnu. Takže se dostanu do mlýnu a tam končíme video. Ale promiň, já nejsem majitel. Teď mám jenom přebývat. Na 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 na. No! Tak. Tohle je stávo tak dostat všude bán, no. Tak čau, já už na to nemám, asi to vzdávám. Čau, uvidíme se u dalších videí.